Tvrdý souboj u mantinelu. Hráči se okamžitě sjíždějí. Rozhodčí píská a emoce jdou nahoru. Zápasy Česka s Kanadou vypadají takhle překvapivě často. Proč právě tyhle zápasy vyvolávají tolik emocí? Proč právě tyhle zápasy vyvolávají tolik napětí? A proč se stejné spory opakují znovu a znovu? Český a kanadský hokej vznikaly v odlišných podmínkách. Kanada staví na rychlosti, důrazu a přímé hře směrem k brance. Souboje jsou běžnou součástí hry. Český hokej byl naopak dlouho založený na technice, kombinaci a práci s prostorem. Na tom, že puk je rychlejší než hráč. Když se tyto dva styly potkají, vzniká napětí. To, co jeden tým považuje za normální hru, může druhý vnímat jako hru zbytečně tvrdou. Rozdíl není jen ve stylu, je i v prostředí. V Severní Americe se hraje na menším hřišti, je méně prostoru a více kontaktu. V Evropě je led větší, hráči mají více času na rozhodování. Když se tyto světy potkají na mezinárodním turnaji, hráči reagují podle návyků, které si přinesli z domova. A právě tehdy vznikají sporné momenty. Největší emoce často přicházejí po hvizdu rozhodčího. Kanadský tým je zvyklý na vyšší toleranci fyzické hry. Evropské týmy očekávají přísnější posuzování. Rozhodčí se snaží držet stejná pravidla pro všechny, jenže tempo zápasu a rozdílný styl způsobují, že některé zákroky vypadají pokaždé jinak. A vzniká pocit dvojího metru, i když jde často jen o střet dvou různých hokejových kultur. Nejvíc je to vidět na juniorských šampionátech. Kanada bývá favorit, Česko často outsider. Každý souboj má větší váhu, každý faul vyvolá reakci. A rivalita se rychle přenáší z ledu i na tribuny. Zápasy Česka s Kanadou nejsou jen o přítomném okamžiku. Ovlivňuje je historie, velké zápasy minulosti a očekávání fanoušků. Každé další utkání tak začíná s příběhem, který už existuje. A emoce přicházejí ještě před prvním vhazováním. Zápasy Česko proti Kanadě jsou plné emocí proto, že nejde jen o hokej. Je to střet dvou stylů, dvou prostředí a dvou pohledů na hru. A právě proto patří mezi nejsledovanější zápasy mezinárodního hokeje. Co si myslíte vy o rozhodování rozhodčích v zápasech Kanady s Českem? Napište nám to do komentářů. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Nechcete zmeškat další videa? Klikněte odběr, pomůžete nám tím s rozvojem tohoto kanálu. Pěkný den přeje to Pozor.